Auf geht's. Rechts abbiegen und dann rechts abbiegen. Biege nach rechts ab. Biege nach links ab. Am Kreisverkehr zweite Ausfahrt nehmen. Bitte rechts halten. Nimm diese Ausfahrt. Am Kreisverkehr zweite Ausfahrt nehmen. Bitte rechts halten. Nimm diese Ausfahrt. Je na čase vyrazit. Na kruhovém objezdu použijte druhý výjezd. Držte se vpravo. Teď sjeďte. Držte se vpravo a potom sjeďte vpravo. Držte se vlevo. Přepočítávám trasu.
Nevadí, najdu novou trasu. Držte se vlevo. Držte se vpravo. Držte se vpravo a potom seďte vpravo.
Sjeďte vpravo. Držte se vlevo. Na kruhovém objezdu použijte první výjezd. Teď sjeďte. Odbočte vlevo. Připravte se odbočit vpravo. Odbočte vpravo. Dobrá, pojedeme jinudy. Připravte se odbočit vlevo. Odbočte vlevo a potom odbočte vpravo. Odbočte vpravo. Odbočte vlevo.
Držte se vpravo a potom odbočte vpravo. Odbočte vpravo. Přepočítávám. Držte se vpravo a potom odbočte vpravo. Odbočte vpravo. Jeďte rovně. Na kruhovém objezdu použijte druhý výjezd. Teď sjeďte. Odbočte vpravo. Tak tohle je skutečně konec.